Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je bezpečnostní expert, analytik pan Jan Skalický. Pane Skalický, přeji vám dobrý večer a vítejte po nějakém čase zase na vlnách studia Beta Svobodného rádia. Dobrý večer. Dobrý večer, já přeji vám i našim posluchačům a děkuji za pozvání. Takže v první řadě tady máme, podle mého názoru, proto se ptám vás, velmi vysoké bezpečnostní riziko a tentokrát se jedná o zdravotní stav. Před 2 lety nebo 2,5 roky v době covidu jsme tady měli šílenství covidové, ale nezaznamenal jsem ani jedinou informaci o tom, že by se tady v České republice, která byla proočkovaná, objevily případy otevřené, teda pardon, černého kašle. Již předtím se po jálim asi 40 letech objevily případy otevřené tuberkulózy. Tehdy ministerstvo zdravotnictví vydalo takové prohlášení, že ty případy té otevřené a vůbec tuberkulózy jsou příčinou tehdy ještě pracovních migrantů z Ukrajiny, jejichž lékařská péče je zanedbatelná. Teď se nám toto po té válce a po té vlně migrantské zvýšilo a navíc se tady vymícený černý kašel objevil a objevil se v masovém měřítku. Já už jsem se dočetl, pane Skalický, že už máme přes 4 000 onemocnění černým kašlem, který tady byl vymícen. Četl jsem zase prohlášení pana ministra, že to nesouvisí s migrační vlnou nebo s utečeneckou vlnou z Ukrajiny, ale já se domnívám, že to je zase jenom mlžení faktů. Jak to vidíte vy? Protože předtím to tady nebylo. Takhle, nebylo to zcela vymíceno, třeba v roce 22 bylo 96 případů a v roce 23 bylo 880. To znamená, evidentně ten růst tam byl zaznamenán. Ten růst je samozřejmě exponenciální, ale zaplať pánbu zatím z malých čísel. Do konce února bylo 1666 nemocných podle statistik Státního zdravotního ústavu. Vy teďka říkáte 4000 do dneška, to znamená ty 2400 narostly za ten začátek března, který momentálně je podchycen v těch statistikách. Ten černý kašel je bakteriální onemocnění, má inkubační dobu 7 až 21 dní. Pro většinu populace je celkem přežitelný a nehrozí nějaké velké nebezpečí. Samozřejmě lidé, kteří jsou velmi nemocní, anebo malé děti, tak ty na životě ohrozit samozřejmě může. Není zaznamenáno, že by to byl jaksi černý kašel, který by se nějakým způsobem importovali cizinci. Spíš je to nějaké období, kdy prostě nějaká nemoc propukne, jako ve středověku jsme měli vždycky ty vlny moru, které přišly, zabily velmi mnoho lidí a pak zase záhadně odešly, aniž by se to dalo nějakým způsobem tím současným vědeckým poznáním jaksi rozklíčovat, co se vlastně dělo, protože ta Yersinia pestis, to znamená ten původce moru šířený hlodavci, celkem ti hlodavci se vyskytovali pořád stejně, tak jestli to mohlo být s nějakou bídou nebo s nějakým suchem, s nějakou neúrodou nebo s nějakou změnou prostě podnebí, ale v současné době prostě vědecká komunita říká, že rok 2024 bude rokem černého kašle a tak, jak to roste, tak samozřejmě se můžeme si dopídit toho, že třeba na konci roku může být 100 000 nemocných z té tisícovky z roku 2023. To je tak, jak to roste, když se podíváme na ten graf, prostě 2400 lidí za 23 dní, že jo, a plus další nakazí. Tam jde o to, že ten černý kašel, což je to způsobeno gramnegativní bakterií Bordetella petrusis, podle toho objevitele, který ji identifikoval někdy v 19. nebo na začátku 20. století. 1906. Tak, přesně tak, to bylo v tomhle celou období.
tak říkám, bude to nějaká vlna, na kterou si věci budou lámat hlavu, proč se to stalo, co se dělo. Nemyslím si, že to má něco společného s válkou, nemyslím si, že to má něco společného s cizinci, ať jsou to Ukrajinci, nebo ať jsou to nějaký Arabové, nebo cokoliv jiného bychom tady mohli říct, protože ten výskyt je jako poměrně u nás jaksi tam ojedinělý a nezaznamenávám poplach z celé Evropy v tomto rozsahu. Jo? To znamená, není to o tom, že by to bylo nějaké vázané na nějakou rasu nebo na nějaké etnikum, nějakou národnost. Jo? Je to prostě, přišla bakterie, mohla nějakým způsobem změnit své vlastnosti, trošičku zmutovat, mohla se zvýšit jaksi její virulence. Bude to předmětem studia, já opravdu nejsem lékař, já to tam mohu hodnotit pouze z hlediska té bezpečnosti. Samozřejmě ve chvíli, kdy víme, že je tady černý kašel, tak se budeme všichni snažit si tu nákazu nechat pro sebe, to znamená ve chvíli, kdy nám bude špatně, po případě ve chvíli, kdy skutečně budeme se nějakým způsobem dávit, protože kašel tomu i dávivý kašel, tak se budeme snažit nějakým způsobem nenavštěvovat ostatní a stranit se kontaktu s okolím, abychom nikoho nenakazili. Ve chvíli, kdy uvidíme, že někdo kašle, tak samozřejmě by bylo dobré se stranit i jeho a nedělat to jako pan doktor Svoboda, že jo? Přesně, ano. Takže to je výsměch jako profesi trošku, ale jako dobře, no, tak jako stalo se. Nicméně jako nedomnívám se, že to přinese velké oběti na životech, bude to stát nějaké peníze, protože pochopitelně ti lidé budou v karanténě, budou práce neschopní, nakazí rodiny, že jo, takže se nějakým způsobem ve školách se to může šířit a tak dále. Je to nepříjemnost, na kterou je potřeba dávat pozor, ale tak jako máme roky, kdy je chřipková epidemie a polovička republiky lehne na chřipku, tak teď máme černý kašel. Nedával bych to do souvislosti s ničím, nemyslím si, že to je nějakým způsobem uměle rozšířeno, nebo tak, ne, to ale ne, pochopitelně to není. Bylo by dobré se na to zeptat paní doktorky Pekové, protože ta třeba, co se týče covidu, měla podstatně lepší čuch než já, co se týče třeba toho umělého původu. Jo? Takže ta by možná k tomu dala jako fundovanější komentář, ne z pohledu té bezpečnosti, ale z pohledu právě lékaře a virologa nebo mikrobiologa, který se touto problematikou zabývá dlouhodobě. Každopádně jsem se taky dneska dočetl, že na to nebyla republika připravená, nejsou vakcíny, takže se nemůžeme nechávat očkovat. A další takové, aspoň já jsem byl v tom dojmu, protože já jsem byl očkován proti černému kašli a domníval jsem se, že to očkováním je celoživotní a dneska jsem se s překvapením dověděl, že prý není. Takhle, ono to bude individuální podle imunitního systému a imunitní reakce organismu, jak dlouho vydrží. Samozřejmě ve chvíli, kdy se s tím vůbec nedostanete do styku, kdy se vás nikdo v průběhu toho života, kdy jste byl očkován, nepokusí tím nakazit, tak pochopitelně ty protilátky se neobnoví, nemají důvod, ten organismus na to zapomene, na to, že byl jako vyškolen proti této infekci. A samozřejmě ta nákaza hrozí, je to něco podobného jako u tetanu, kdy buď dochází k přeočkování, a tuším, že tam bylo u 10 let, anebo se zjišťují protilátky, což je ta efektivnější metoda, že lékař vám odebere krev na protilátky a zjišťuje, jestli je potřeba vás přeočkovat proti tetanu, tak něco podobného bude i u černého kašle. Ale samozřejmě v době, kdy jaksi se rozbíhá epidemie, tak to, na to očkování bych řekl, že je trošku pozdě, ale na druhou stranu ten černý kašel, pokud vím, ta vakcína proti němu byla součástí i hexavakcíny, to znamená, že velká část populace by měla být proočkována, aspoň uvidíme, jak to očkování funguje a jak budou postiženi třeba mladší ročníky, kteří mají od toho očkování, jak si uběhla kratší doba a jak budou postiženi ty starší, jako jsme my, kdy já jsem byl očkován v nějakém dětství, to znamená před 60 lety a uvidíme, jak prostě to odneseme my, ale nedomnívám se, že to je to onemocnění určitě nepříjemné ve chvíli, kdy je
někdo těžce nemocný nebo je v závěru života, tak pochopitelně mu to ten konec života může přivodit. Když je někdo kojenec, tak pochopitelně je to ohrožující, nelze to podceňovat, ale pro tu střední populaci by to měla být pouze nepříjemnost. Tak se mě trošku uklidnil, protože já jsem se taky dočetl, že už se tady ozývaly hlasy, a to v lékařských skupinách, ne oficiálně z ministerstva, ale od odpovědných lékařů, že by měli procházet všichni ti migranti, teďka myslím migranty ze všech stran a všech národností a barvy, zdravotními prohlídkami, protože je známo, všeobecně známo, že lékařská péče na Ukrajině je v katastrofálním stavu a tam, že léčí, tak jsem se taky dočetl, že tam na lékaře nemají, takže je léčejí lékárníci, kteří jim diagnostikují a dávají nějaké prášky. A co se týče těch migrantů z těch jižních krajin, to znamená z Arábie a z Afriky, tak tam se ptám, jestli tam nehrozí nebezpečí zavlečení nějakých chorob. Oni se toho obávají někteří ti doktoři, na kterých česká nebo evropská populace nemá nastavený imunitní systém. Asi něco podobného, jak u nás zcela běžná nebezpečná chřipka decimovala severoamerické indiány. Takhle ty onemocnění, která jsou značná těm většinou subtropickým a tropickým oblastem, tak ta onemocnění u nás nemají moc podmínky k šíření právě k tomu, že máme trošku jiné klima. A jsme na tom i, co se týče toho imunitního systému, trošičku lépe z hlediska výživy. To znamená, není u nás podvýživa, není u nás nedostatek prostě nějakých vitaminů a podobných věcí, to se vyskytuje velmi zřídka. Takže vysloveně ze zavlečení nějakých tropických nebo jaksi zvláštních chorob velký strach jaksi nemám, ale pochopitelně existuje žloutenka a žloutenka je rozšířená všude v Asii, všude v Africe a je vysoce infekční a to samozřejmě se na podnebí neptá. To znamená, pochopitelně žloutenka je to nemoc většinou s trvalými následky, to znamená, ten člověk je nějakým způsobem, pakliže má těžší průběh této nemoci, doživotně postižen, co se týče funkce jater. A tady bych asi byl velmi opatrný. Samozřejmě úplně jaksi nejjednodušší jaksi prevence proti žloucence by byla udržovat pokud možno Českou republiku bez jaksi nezvaných příchozích, to znamená bez vetřelců, kteří by mohli být nositelé této nemoci. Já si myslím, že řádní turisté takovým ohrožením nejsou. To je, spíš bych říkal, že to bude trošičku záviset třeba na hygienických návycích a na podobných věcech, i když samozřejmě ten krevní přenos je určitě u jednoho typu žloutenky také možný přenos kontaktem, že jo? Ale říkám, je to o tom, že prostě je potřeba odmítnout tu výměnu obyvatelstva z míst, kde prostě tato nemoc hrozí. Toho bych se bál nejvíc. Dále se hovoří v současné době o tuberkulóze. Tam ta situace sice se zhoršila proti předchozím obdobím, nicméně nemyslím si, že je kritická, protože v loňském roce jsme zaznamenali asi 450 případů tuberkulózy, což je hrozně maličko na to, že jsme 10-milionový stát s 500 000 cizinců na území státu pobývajících zde v rámci nějakého azylu nebo v rámci nějakého jaksi uprchlictví před válečným konfliktem. Je to onemocnění, které je samozřejmě velmi vážné, ale my jsme asi jedna z nejméně postižených oblastí ve světě, protože ve světě poměrně rozšířené. Je to podle statistik vychází, že v současné době je asi 13,7 milionů lidí na světě v akutní fázi tuberkulózy.
9,3 milionů je v chronické fázi tuberkulózy a ročně zemře na tuberkulózu 1,8 milionů lidí. Ve Spojených státech je poměrně vysoký výskyt třeba tuberkulózy. Přestože jsme zaznamenali nárůst proti roku 2022 tuberkulózy, tak je to pořád méně třeba než v letech 2005 až 2015, kdy to oscilovalo vždycky nad 500, bylo to 700, 600, 550 a tak dále. To znamená, pořád je to poměrně příznivý stav. Tam základní problém je všem v tom, že lékaři pochopitelně nevím z jakých důvodů, jestli pohodlí pacientů nebo nějaká úspora nákladů, tak v současné době zvažují, že by ta léčba těch nemocných, protože ji trošičku přibývá, probíhala v domácích podmínkách a tam samozřejmě je velká obava z toho, že ti nemocní nebudou dodržovat úplně ten režim, který mají nařízený, to znamená, ať už se jedná o karanténu, anebo se jedná o jaksi přijímání antibiotik, které v případě, že to propuklá tuberkulóza, tak je to vždycky nějaká kombinace antibiotik, a to mykobakterium, které tu tuberkulózu způsobuje, je poměrně velice jaksi odolné těm antibiotikům. To znamená, právě proto se tam dává ta kombinace, aby to skutečně nějakým způsobem zahubili. Přesto to trvá dlouho a ta léčba je prostě jako poměrně jak nákladná, tak i pro toho pacienta nepříjemná, bere příliš mnoho antibiotik. Ta antibiotika má nějaké vedlejší účinky, co vám potom ani není dobře. Takže ten grampozitivní, toto grampozitivní mykobakterium, prostě je to prevít a v případě, že dojde k porušení léčebného režimu, třeba tomu, že tomu pacientovi se uloví nebo se vykašle na to, nebo mu třeba po těch antibioticích bude špatně a vykašle se na to brát prostě ty předepsané léky, tak nám tady může spoluvytvářet proti antibiotikům rezistentní kmeny. A to by byla potom pochopitelně katastrofa, protože v případě, že by se podařilo nějakou obecnou rozšířením té tuberkulózy a nekázní při léčbě, po případě nějakými nedostatky ze strany lékařů v té léčbě, vytvořit kmeny tuberkulózy, které jsou multirezistentní vůči těm antibiotikům, které se teďka ať už v té první volbě nebo u těch rezistentních kmenů dávají v těch následných, a ty jsou podstatně dražší a samotně s těmi vedlejšími účinky na toho pacienta, tak bychom se vraceli do doby předantibiotické, kdy skutečně na tuberkulózu se velmi významně umíralo a nebyla to nemoc jenom chudáků, jako kdo třeba, já nevím, ženy, které rády sledují ty životopisné příběhy, tak vědí, že císařovna Alžběta, manželka Františka Josefa, zvaná Sisi, tak ta trpěla touto nemocí, nicméně samozřejmě podařilo si nějakým způsobem tu nemoc překonat a zemřela teda rukou vraha, ale řada lidí jiných, Josef II., Václav II., Karel Havlíček Borovský, Josef Kajetántil, spisovatel Čechov, tak ti všichni se stali obětí tuberkulózy, ty prostě těmto nemoc ten život ukončila. Jo, takže tam je potřeba skutečně víceméně spíš touto formou se snažím poprosit posluchače o velké opatrnosti při užívání antibiotik, užívat skutečně antibiotika předepsaná lékařem tím způsobem, který lékař předepíše, protože a nejen u té tuberkulózy, ale třeba u angíny nebo u čeho jiného, protože ve chvíli, kdy tomu člověku je líp a víceméně k tomu antibiotiku se zachová jako k prášku na bolest hlavy, to znamená nebolí mě hlava, neberu si prášek, tak pochopitelně právě to přispívá k vytvoření těch rezistentních kmenů bakterií a ta antibiotika přestávají fungovat a skutečně, protože samozřejmě farmaceutické firmy dávají přednost vysoce ziskovému vývoji, ať už to byl ten podvod s tím mRNA pokusem na lidech, anebo dám příklad třeba přípravky na posílení erekce mužů. To jsou jaksi přípravky, na kterých se dá dobře vydělávat. To znamená, tam ten vývoj samozřejmě sežené kupředu a ten biznis frčí. Co se týče vývoje antibiotik, tam nevím z jakých příčin, ale ten jaksi vývoj poměrně dost stagnuje a ta nová antibiotika na ten trh nepřichází.
A je potřeba si uvědomit, že jak ten mikroorganismus si zvyká, tak to, co u člověka trvá 20 let, ta generace, tak u toho mikroorganismu je to 20 minut. To znamená, v průběhu času prostě proběhne mnoho generací toho mikroorganismu, aby si na ty nové podmínky s tím antibiotikem zvyknul, potom ho to antibiotikum nezabije a pakliže je nakažen další člověk a je mu předepsáno stejné antibiotikum, tak to pochopitelně nefunguje a je z toho nepříjemnost. To znamená, kam řada lékařů mluví o budoucí době jako postantibiotické, to znamená, ať ta žádná antibiotika na ty léky nebudou fungovat, tak nás to právě vrátí do toho roku třeba 1930 před objev Sira Alexandra Fleminga, když objevil penicilín, že jo, a začala se řada nemocí léčit. Toto jsem četl z ukrajinských zpráv, třeba, že se šíří infekce při léčbě zranění vojáků ukrajinské armády, která jsou způsobena mikroorganismy rezistentními na antibiotika, že víceméně je v současné době popisováno jako velký problém vojenského zdravotnictví Ukrajiny. Takže to je asi k těm bakteriálním nemocněním a k té tuberkulóze, černému kašli. Máme tady ještě jedno poměrně významné riziko a to je virové onemocnění a to je HIV, že jo, neboli propuknuší potom AIDS. Tam ty odhady, zejména právě k té Ukrajině, byly v roce 2021 vysoké. Tam se odhadovalo, že tam je 250 000 HIV pozitivních, což je 0,6% populace, naprosto šílené číslo, ale prozatím se to tady neprojevilo. Může to být latence, může to být, že ty lidi třeba nějakým způsobem tu infekci už dostali, ale nenechávají se z nějakého důvodu testovat. Neví o tom, třeba není jim to známo, že by byli ohroženi, ale v současné době ten nárůst u nás nemáme. Za prosinec nám přibylo 14 případů HIV, za celý rok 2023 253 případů HIV pozitivity. V současné době evidujeme 4600 HIV pozitivních osob a z toho u 881 osoby již propukl ten AIDS, co znamená, již tam probíhá ten syndrom toho získaného imunitního deficitu. Takže je to... Jako já bych řekl, že ty nemoce samozřejmě musíme brát velmi vážně, musíme být velmi opatrní, nesmíme riskovat, to znamená, ať už to je u toho HIV, to znamená, to je nějaké krevní deriváty, to je nějaká výměna jaksi tělesných tekutin, že jo, a samozřejmě s těma krevníma derivátama nic neuděláme, to musí testovat zdravotnický systém. Co se týče té tuberkulózy, ona zas tak úplně nakažlivá není. Tam se uvádí, že jeden tuberkulózou nakažený člověk, pakliže není léčen, tak za rok nakazí zhruba 15 osob a je tam potřeba, aby tam byl blízký kontakt, to znamená pracoviště nebo rodina. A samozřejmě ty příznaky, každý si může přečíst na internetu u té tuberkulózy, to je především noční pocení, ztráta váhy, a kašel, vykašlávání sputa, vykašlávání hlenu, který je většinou krvavě zbarven. Takže tam samozřejmě potřeba běžet k lékaři a ve chvíli, kdy se potvrdí ta diagnóza, tak musí běžet k lékaři, teda všichni, kteří byli ve styku s tím pacientem, který to dostal. Co se týče toho HIV, no, tak tam je to samozřejmě věc ve chvíli, kdy se někdo dostane do nějaké rizikové situace, tak vyčkat nějakou tu inkubační dobu, nějaký měsíc a nechat se otestovat. Já si myslím, že ten náš systém to ještě stále otestovat umí. V případě, že máte někdo podezření na to, že jste dostali krevní derivát, který by mohl být nepořádku, třeba byste dostali v infuzi v nějaké rozvojové zemi někde v zahraničí, nebo teda transfuzi v nějaké rozvojové zemi někde v zahraničí a měli jste podezření, že ta krev nemusela být v pořádku, tak opět je to se nechat otestovat. Co se týče toho černého kašle, tam ta inkubační doba je poměrně velice krátká, takže tam většinou člověk pozná, že ho dostal, protože prostě je mu špatně a dostaví se ty projevy, tak samozřejmě zase je to věc ohleduplnosti, to znamená ve chvíli, kdy jsem nemocný, nechodit mezi lidi,
a vyhledat to lékařské ošetření. Ještě furt to u nás funguje. Říkám, není to nic příjemného, ale nemyslím si, že to je nějaké závažné ohrožení bezpečnosti v České republice. Já si myslím, že nejzávažnější ohrožení bezpečnosti v České republice je ta vládnoucí garnitura, která tady je, a ta je nad všechny mory a infekce a všechno možné. Tak a teď se dostaneme k vaší profesi. Nedávno jsme byli svědky, opět od 21. prosince, naštěstí to nebylo tady, ale nedaleko Moskvy v Krasnohoru, další ohromné teroristické akci. A já už jsem si přečetl takové informace o tom, že dneska je módou házet na všechno, co je ruské, tak házet opravdu jenom špínu, že to bylo naprosté selhání ruské tajné služby, když ještě dopředu je před nějakým podobným činem varovali Spojené státy a tajné služby Velké Británie. Já, moje otázka zní, pane Skalický, jste na to odborník, může tajná služba, a teď nemyslím tu ruskou FSB, ale každý, jakákoliv tajná služba, včetně CIA, Mossadu, BISKY, vůbec odhalit skupinu vycvičených a řekl bych zešílivších lidí, kteří někam vtrhnou a začnou vraždit? Nedávno jsme... Můžou. Samozřejmě ty lidé spolu komunikují. Jenom idiot to dá na sociální síť, to s vámi naprosto souhlasím, ale ti lidé samozřejmě komunikují prostřednictvím telefonní sítě, prostřednictvím mailové sítě a jsou určité jaksi systémy, které zachytávají komunikaci, komunikaci vyhodnocují a víceméně vypichují tu komunikaci, kde dojde k nějakým podezřelým spojením výrazům, blokům výrazů a tak dále. Takže pochopitelně tyto informace jsou automaticky zpracovávány a nějakým způsobem automaticky vyhodnocovány v gigantických výpočetních střediscích a tam nějakým způsobem dochází k vyhodnocení těch rizik, kde samozřejmě z tisíce poplachů, z tisíce hlášení je správně jedno. Mají možnost nějakým způsobem tohleto monitorovat. Další věc samozřejmě je infiltrace těch teroristů, informátory a nebo přímo důstojníky těch daných zpravodajských služeb. A je úplně jedno, jestli to je indická, pakistánská, americká nebo ruská nebo česká. Tak pochopitelně všechny zpravodajské služby mají osoby jednající ve prospěch zpravodajské služby. Můžeme si říct udavače, prostě práskače, to je jedno, informátory. A ti z nejrůznějších motivů, z nejrůznějších důvodů ty informace poskytují. Je to od toho, že mají na hlavě nějaké máslo a potřebují se vykoupit z nějakého průšvihu, popřípadě tam mají nějakou osobní zášť vůči těm, na který ty informace donáší, nebo to dělají za peníze, nebo to dělají z ryzího vlastenectví. Samozřejmě i tyto případy jsou a já jsem je zažil, že prostě člověk je natolik slušný, že prostě mu ta kriminální činnost vadí a proto to dělá a hraje víceméně, hraje tam tu pro něj i velmi nebezpečnou hru, že ty informace z toho prostředí získává. To znamená, ty informace je možné získat. Ale horší je, že skutečně já jsem to zaregistroval ve výstupech veřejných amerických tajných služeb, respektive amerických ambasád, které varovaly svoje občany před cestou do Ruska a před účastí na koncertech a podobné věci. To je samozřejmě jedna věc, že byly varováni američtí občané. Zajímalo by mě obsah toho varování, které by americká zpravodajská služba adresovala té FSB. To znamená, jestli jim něco dali a jak to znělo. Jo, protože tady samozřejmě jsou dvě možná vysvětlení. Buď měli informace, že k tomu teroristickému útoku má dojít a proto varovali, nebo o tom útoku někdo něco věděl a víceméně potom, když vím všechno, tak samozřejmě můžu nějaké informace pouštět a nějaké ne. To pochopitelně my nevíme. Mě zarazila dneska zpráva Alexandra Bortníkova, což je ředitel FSB. Bylo to zveřejněno dnes 16.45 a ten víceméně hovoří o tom, že první výslechy těch zadržených, je tam celkem 11 zadržených,
z toho jsou jakoby čtyři ti pachatelé přímí, ale jsou označovaní jako nájemní vrazi, to znamená za peníze zašli zabíjet. Ano, ano, ano. Takže tam je nějak dohledávána jakási ukrajinská stopa. Nyní zatím v ruských informacích není specifikována. Samozřejmě ve chvíli, kdy Ukrajina opravdu s tím, jak si v tom nemá prsty, tak by na tuto zprávu Bortníkova ukrajinské vedení mělo reagovat tím, že by chtělo nějakým způsobem to třeba projednat na půdě OSN, tuhle tenhle problém. Jo? Ale uvidíme, jestli Ukrajina takto zareaguje a bude chtít nějakým způsobem veřejné projednávání těchto věcí, nebo ne. Z toho si samozřejmě můžeme dovodit, jak to asi mohlo být, i když pravdu samozřejmě je jasný, že Ukrajina je obětí té války, kterou vede Ruská federace se Západem. To znamená, že rozhodně současné ruské vedení, když bude moct nějakým způsobem obvinit z něčeho Ukrajinu, tak to udělá. A otázka, kolik na tom bude pravdy. Tam bude potřeba si počkat na důkazy a je potřeba, aby ty důkazy ta FSB, když už tohle to vyslovila, tak aby je předložila. V současné době, co jsem podle těch posledních zpráv, 139 mrtvých, z toho 40 bylo zastřeleno, to znamená při použití střelných zbraní, a těch 99 mrtvých zemřelo následkem toho těch výbuchů, požárů, chaosu a tak dále, a 182 zraněných. K tomu je poměrně zajímavá informace, že dneska skončil bezpečnostní šéf Ukrajiny Alexandr Danilov, že ho Zelenský odvolal. Nevím, jestli tam je nějaká souvislost, není. Opravdu nevím. A jenom říkám, že prostě tohleto, Rusové to zveřejnili. Jestli proto předloží důkazy, bude to velmi ošklivý, protože dojde k eskalaci konfliktu, jestli tam ty důkazy skutečně budou. Jestliže Ukrajina opravdu s tím nemá nic společného, měla by Ukrajina nějakým způsobem reagovat právě třeba tím požadavkem na veřejné projednání tohohle z toho obvinění na půdě třeba OSN, aby a třeba požadovat omluvu nebo něco podobného. Takže to uvidíme, jo, ale každopádně já bych si osobně jako občan České republiky strašně přál, aby ta vina skončila u těch Turbanů, to znamená někde na té půdě Islámského státu, a ten hněv Ruské federace samozřejmě pocítili tito, protože kdyby to mělo být jinak, což ale bohužel vůči zatím nemůžeme, tak ta eskalace konfliktu je skutečně obrovské ohrožení našeho žití tady v této oblasti. Oni taky, já jsem se také dočetl, protože samozřejmě čerpáme z veřejně dostupných zdrojů, žádné jiné k dispozici nejsou, je to celkem logické. Tak a zase logicky ti pachatelé, čtyři utíkali v tom bílém autě Renault Thalia, jak jsem zjistil podle fotky, směrem na rusko-ukrajinskou hranici. A z toho taky vyvazovali někteří novináři, teda ruští novináři, že to bylo, že to bylo domluvené Ukrajinou, že to byla Ukrajina, proč by tam jinak utíkali, jenomže oni nikam jinam utéct nemohli. Jestli si to vezmete logicky, a to je moje otázka, co na to říkáte. Když bych já byl takovým teroristem, jako bych nikdy v životě nebyl, tak bych musel se snažit potom utéct do země, která je v nepřátelském poměru s tou zemí, kde jsem ten teroristický čin spáchal, a tam bych měl naději v podstatě na přežití. Tak, no, a nebo druhá varianta, odejít do islámské země a doufat, že mě tam za tento čin ocení. Ano, ano. To jsou dvě verze, to znamená, a jeden z těch pachatelů, co Rusové zveřejnili, si dělal nějaká selfiečka a exhiboval se na sociální síti z Istanbulu. Takže měl něco společného s Tureckem. A zase jsem zvědav, co se podaří Rusům vyšetřit a co z toho zveřejní, protože pochopitelně potřebují nějakým způsobem si nenarušit, pokud možno, vztahy s Tureckem, ale říkám, jeden z těch pachatelů prostě byl focen někdy v únoru v Istanbulu. Takže je to otázka skutečně, proč by utíkali. Já si nedokážu představit, že ta linie střetu mezi Ukrajinou a Ruskou federací, že by byla volně průchozí, že by prostě tam projelo auto a nic by se nedělo.
Tam pochopitelně by v první řadě teda vojáci Ruské federace by se asi o to auto zajímali a skutečně by muselo být s ukrajinskou stranou domluveno, že přechod těchto lidí nebo přejezd těchto lidí bude nějakým způsobem jaksi ošetřen, aby se nestali obětí víceméně nějaké palby v domnění, že jsou to útočníci z ruské strany ve chvíli, by překračovali tu linii toho dotyku. Jo. Takže tam skutečně čekám na to, co FSB a pan Bortníkov prostě k tomu napíšou dál. Zatím prostě napsali, že potvrzují ukrajinskou stopu, ale je to pořád jenom stopa a důkazy k tomu chybí. Navíc všichni ti Tadžikové byli imigranti a žili v Ruské federaci. Ano, pobývali v Ruské federaci, ať už legálně nebo nelegálně, no. Pracovali v Ruské federaci, většinou mají malé děti, to znamená, to je další prostě věc, kterou asi my nejsme schopni vůbec pochopit, že prostě otec od malého dítěte se propůjčí k tomuhle z tomu, kde, když není úplně blbý, jakože asi jsou oni blbí, tak musí vědět, že už se k tomu, že už to dítě neuvidí. A samozřejmě domnívám se, že jejich největší chyba, kterou udělali po tom, co ten teroristický čin spáchali, bylo to, že se nezastřelili, protože nechtěl bych být vůbec v jejich kůži. No, to bylo taky vidět, ty fotky potom zadržení, takže dostali opravdu nálož. A já se vůbec nedivím. Ne. No a zase, co říkáte našim Čechům, teda ne, našim posluchačům Čechům, čtenářům těch bulvárů a těch Seznam zpráv, kteří se rozčilovali, jak to je možné, že ty Rusové, ty dopadené teroristy tak zmydlili, jednomu uřízli ucho, jo, takže je tak zmydlili. No já se tomu tak nedivím. Já nevím, jestli mu uřízli ucho, to samozřejmě asi nafilmováno nebylo, má obvázanou hlavu a něco vyplivoval, ale to vůbec nemuselo být jeho ucho, to mohlo být prostě cokoliv, že jo. Ale já se domnívám, že kdyby někdo spáchal teroristický čin ve Spojených státech a americké bezpečnostní síly ho potřebovali živého, aby ho mohli vyslechnout, tak by nedopadli jinak. No přesně tak. Jo, protože prostě berme to tak, že v tom Krasnogorsku je v ohrožení života 300 lidí, z toho teda 39 již zemřelo, z těch 182 nepochybně ještě někdo zemře, protože jsou tam těžká zranění. A tohle z toho prostě žádný občan, žádný člověk a už vůbec žádný policajt prostě nemůže nechat jen tak s tím, že teda dodržují zákon, takže mu nezatáhnu pouta, aby mu náhodou nezřevěnili ruce. Jo. To jako to po těch policajtech a po těch vojácích opravdu nikdo nemůže chtít. Jestliže se někdo dá na tuto cestu, tak musí počítat s tím, že to odnese. Já se nedomnívám, že kdyby někdo tady zabil takové množství lidí a zapálil tady já nevím, jakou koncertní síň, zapálil Národní divadlo nebo zapálil Palác kultury, tak, že by ta naše policie ho vyzývala jménem zákona a otvíral mu dveře do auta. Jo. To je jako... To je celkem logické. Já si myslím, že ty lidi... Jako po policajtech můžeme chtít hodně, ale nemůžeme chtít prostě, aby byli extrémně zdrženliví v situacích, kdy prostě mají chytit a mají chyceného masového vraha teroristu. Tak a teď jsme se zase dostali, nahrál jste mi, pane Skalický, protože přednedávnem bylo plný internet a plná videa zásahu policisty ve slavnostním uniformě spolu se svou přítelkyní, taky policistkou, kteří byli někde na nějakém policejním rautu a ti tam napadali lidi na vedlejší někde z nějaký taneční zábavě. Dokonce jsem se dočetl, že on předtím, než tahal tu holku po zemi za vlasy na té silnici, což někdo natočil, tak měl srazit nějakou holku ze železných schodů a ta samozřejmě se těžce zranila a je po operaci. Pane Skalický, je vůbec, to jinak tomu policajtovi naměřili asi, nějak hodně opilej byl,
přes 2 promile, myslím, a ta jeho přítelkyně měla asi 1,5 promile. Přesně si to nepamatuju. Ale co říkáte na... Jo, a tohle to další podotázka důležitá. Tohle to se mělo stát v únoru, ale policie o tom neřekla ani slovo. Ten policajt potom se hodil marot, byl mimo službu, takže nemohl být vyšetřován. A teprve, když to jedna, ta, co to natočila, zveřejnila, tak se to rozjelo. Co tomu všemu, tomuhle tomu říkáte? Tak, no, policie samozřejmě nemá, nemá v zájmu, není v zájmu policie, aby zveřejňovala svoje skandály dobrovolně. Což prostě zase tak je to logické, ano. Nejsme, a jestliže je možné něco zatlouct, no, tak samozřejmě to zatlučilo. Hmm. Já upřímně řečeno na tom příběhu vidím několik hrozných věcí. Jedna hrozná věc je, že první hlídka, která tam přijela, tak protože se znali, tak nekonala. Hmm. Což ano, bylo, což je víceméně podobně závažný pochybení, jako ten policajt, který se opil a napadal ty lidi, to znamená prostě on znevážil policii, znevážil uniformu, prostě jaksi plivnul do tváře těm 50 tisícům policajtů tím svým chováním, ale bohužel i ta hlídka, která tam přijela, měla to řešit a neřešila, protože se znali, tak je na tom de facto, bych řekl, morálně podobně, protože jejich povinností bylo to samozřejmě tohle to vyřešit a zastavit. Jinak pochopitelně je to, tvrdil jsem to mnohokrát, policie je vzorkem společnosti. Jestliže jak si ve společnosti máme určité procento hovat, tak i u policie budeme mít určité procento hovat a samozřejmě nejsou tam ty, kteří již byli pravomocně odsouzeni, ale mohou tam být ti, kteří pravomocně odsouzeni být měli, ale ještě na ně nedošlo. Což je asi tenhle ten případ. Je to další důkaz, že nefungují psychotesty, protože ten policista, samozřejmě i ta jeho partnerka, úspěšně prošly psychotesty, ano. To znamená, byly jejich osobnosti byly testovány a jejich osobnosti byly testovány pozitivně, že jsou schopni služby u policie, že mají řádnou míru sebekontroly, nějaký inteligence, že mají, že uvažují jako spravedlivě a tak dále. To všechno se tam zjišťovalo u těch psychotestů. Oni tím prošli a zachovali se jako hovada. Jo? Násilná hovada ke všemu. To znamená, já samozřejmě věřím, že je stihne spravedlivý trest a že to vyhození od policie bude to nejmenší, co se jim stane. A že si z toho teda policie veme ponaučení, co se týče nějaké kontroly chování svých členů, aby policie jako taková, jako instituce nebyla tímto způsobem znevažována, dehonestována, zesměšňována. A pochopitelně pro celou společnost, když někde někdo řekne psychotesty, tak je potřeba tohle připomenout, že ano, tito psychotesty měli a tito se chovali tímto způsobem, protože bohužel u psychotestů nemůžete nahrát a nechat někoho opít na 2,5 promile, že? A zkoumat potom, jak se bude chovat. Takže to je, kam je to ostudné, je to šílený, ale policie je vzorkem společnosti a jestliže ve společnosti máme násilná hovada, bohužel v nějaké formě budeme mít i u policie a jediné, co ta policie může dělat, je zkoumat to, jak se ty lidi chovají, jak vystupují, jak třeba se chovají při nějaké oslavě interní policejní, kde třeba se ten alkohol požije a když mají sklony k násilí, tak samozřejmě potřeba, aby ten služební funkcionář to přešil a toho policistu nějakým způsobem prostě eliminoval, v krajním případě teda poslal na nějaká lékařská vyšetření, ale odhalit to dopředu se ne vždy podaří. Máme to stejné jako nějaký šílený střelce a šílený řidiče, který do někoho najíždějí, někoho zabíjejí a tak dále. Prostě někdy ta situace je taková, že to závadové chování do budoucna nejste schopni předpokládat a prostě nedá se tomu vyhnout. Jo? Takže samozřejmě jako policie, jako instituci bych to za zlý neměl. Samozřejmě můžeme policii kritizovat za to, že to měla zveřejnit i hned jako svůj skandál a že to nezveřejnila jako svůj skandál, to znamená, můžeme chtít větší transparentnost po policii a teď musíme chtít po justici, aby ten případ byl spravedlivě rozsouzen a aby ti poškození
se dočkali nějakého zadostičení nejen teda morálního, ale samozřejmě i materiálního, co znamená, aby jak si ti pachatelé nějakým způsobem byli povinni nahradit veškeré újmy, které s tím útokem jim způsobili. No, od toho policisty, to jsem se také dočetl, to nebyl první úlet, protože už před časem, když se s ním rozešla nějaká jeho tehdejší přítelkyně, tak na ní vytáhl pistoli. Vytáhl pistoli a to psali. To je přesně důvod, proč ten člověk už dávno u policie být neměl. Ano, ano. Ale na druhou stranu, věděl to jeho nadřízený? Já nevím. Řešilo se to kázeňsky, tam bylo psáno. Jestli se to řešilo kázeňsky, to se omlouvám, to jsem asi tak daleko nepřečetl. Jestli to řešilo se to kázeňsky a on hrozil střelnou zbraní jaksi v rámci rodiny, tak měl svléknout uniformu, protože neměl být zdravotně způsobilý, osobnostně způsobilý pro výkon služby a měl samozřejmě odezvat i soukromé zbraně a zbrojní průkaz, protože není schopen příslušné sebekontroly, to znamená, nenaplňuje tu svoji zdravotní způsobilost pro držení zbraně. Takže to samozřejmě, jestliže k tomuto došlo, tak tam vidím jako pochybení, že se tohle to nedořešilo a že je možné, že ta uniforma ho zachránila, protože jestliže vytáhnu pistoli na svoji přítelkyni jako občan, tak o ten zbroják zpravidla přicházím bez dalšího pardonu. Ano, ano. Tak další věc, moje otázka další. Pane Skalický, já se vždycky žil v domnění, že pokud někdo zraní nebo způsobí zranění někomu druhému vlastní vinou a jeho doba neschopnosti pracovat, teda neschopenky, překročí 10 dnů, tak to je braný jako trestný čin ublížení na zdraví. Přesně tak. Není, já nevím, jestli se to nezměnilo, není tady na místě, aby tento člověk, včetně své, a to platí i pro ty, kteří pomáhají tomu trestnému činu ublížení na zdraví, není teda na místě, aby tento člověk stál před trestním soudem za toto ublížení na zdraví v podstatě s trvalými následky, protože ta mladá holka, co spadla z těch schodů, tak jí museli nějak operovat kyčel, jo? A to, jak se operuje... No ne, tak tam samozřejmě to, tam jde o to, že máme ublížení na zdraví ve dvou formách. Máme ublížení na zdraví úmyslné a pak máme ublížení na zdraví z nedbalosti. Tohle je úmyslné. Tady to bylo jednoznačně úmyslné, no, protože ta žena byla napadena. Jo? No, to nebylo, že by šel kolem ní a omylem do ní strčil. Nebo že by jí nedal přednost na přechodu a srazil jí na přechodu autem. To je neumyslné. To je prostě chyba nějaká, kterou udělá ten člověk neumyslně. Tak to je z nedbalosti. Tady to bylo umyslné, to znamená, jednoznačně by měl ten policista stát před trestním soudem. Tam jako je to samozřejmě zase věc státního zastupitelství, aby jak si dodržovalo zákon, který má dodržovat, a aby na tohoto člověka byla podána obžaloba právě za trestný čin úmyslného ublížení na zdraví. A další dotaz na vás. Ten policajt byl zjevně zdravý. Jak je možné, že se, jak to tam bylo napsáno v tom mainstreamu, bylo napsáno, že se okamžitě po tom činu, co tam provedl, tak se nechal uznat práce neschopným a byl měsíc v neschopnosti. Co to je za lékaře a jakou diagnózu stanovil, že ten člověk byl měsíc neschopný? Protože... To je bohužel věcí toho lékaře. Já vím, ale je to divné. To pravděpodobně vždycky zdůvodní. Jo? On řekne prostě, nervově se sesypal z toho, co spáchal. A stačí to. Že nebyl schopen výkonu služby, protože jak si uvědomil, že něco spáchal, pomalu neví co, že jo, protože byl ožralý, ale že něco bylo špatně a začal se z toho klepat, měl z toho depresi, takže mu napíše nějaký antidepresiv a otázka, jestli si je bude brát nebo nebude. A bude se třeba léčit z depresí a z toho šoku, který utrpěl tím, co spáchal on. To všechno se dá zdůvodnit, já si dokážu představit prostě, jak ten chorobopis prostě nějakým způsobem mu takhle se staví a
ten lékař jako těžko, když mu bude vykládat, jak se klepe, jak se bojí, tak těžko ten lékař mu dokáže, že to tak není. Jo? To znamená, i ten lékař může být podveden tím pacientem, tou nějakou tou simulací toho. A tam většinou, jako když nějaký člověk chce simulovat u lékaře, tak se mu to většinou daří. A další otázka je, zarazila mě několik zajímavostí. Za prvé, že jakmile to zveřejnila na těch sociálních sítích a bylo to jedno z nejsledovanějších videí vůbec v té době, tak náhle byl ten policajt za pár dní, ani zase za 2-3 dny, byl uznán služby schopným tím lékařem najednou, to je taky divný, že zrovna po tom zveřejnění, a byl postaven, teprve tehdy byl postaven mimo službu, protože v době té své nemocnosti pobíral normální plat. To je jedna věc. Druhá věc, já se domnívám, že ten policista to hrál na to, že si podá žádost do civilu. Otázka, jestli tam je podaná žádost nebo ne. A odejde do civilu předtím, než s ním začne být, než víceméně bude hrozit ten trestní právní postih. Protože když se mu podaří odejít do civilu dřív, než ten trestně právní postih přijde, tak by mu zůstal příspěvek za službu, neboli výsluha. Jo, jestliže má odslouženo 15 let. To znamená, je tam možný, že tam hrál prostě na tuto ekonomickou strunu s tím, že teda zmizím ze zorného pole tím, že budu marodit a poběží mi vypovědní lhůta a budu chtít přiznat výsluhu. To jsem se to nikde nedočetl. Pravděpodobně tím činem té svědkyně, tak mu do tohohle se trošku hodila vidle. Protože byl postaven mimo služba, taky jsem se dočetl, že už to má v šetření gips a jestliže má šetření gips po spáchání trestného činu, tak si myslím, že ta výpověď, i kdyby jí dál tu výpověď, takže pozbývá platnosti do vyšetření případu, ne? No a hlavně to rozhodování potom o těch nárocích toho policisty, který odejde. Ano, jo? To znamená, že to nebude ten čestný odchod s tou výsluhou, ale že ten služební poměr by tam mohl být ukončen prostě formou jaksi ukončení z toho služebního poměru z důvodu teda policie nebo z rozhodnutí policie s tím, že policista něco poruší. Mám tady ještě jeden takový případ policisty. To jsem se taky dočetl v mainstreamu, určitě jste to četl. Vyjádřil se policista, který zasahoval 21. prosince ve filozofické fakultě a v rozporu se svým rozkazem pomáhal zachraňovat ty životy, říkal, tam psal. Takže jim tam pomáhal a potom, když se všechno skončilo, tak byli odvolaní, on se ani nemohl převlíknout z těch krvavených šatů, tam psal a byl poslán hlídat tak, jak byl, po stresu, hlídat zamčené dveře a chtěli ty policajti na tom vedení psychologa, to jim nebylo umožněno, takže tam napsal, že odešel od policie. Za 3 dny vyšla reakce policie, toho pražského ředitelství, že on neodešel od policie, že byl vyhozen, protože spáchal trestný čin tím, že vstoupil do politické strany, tady v tom případě KSČM. Takže teďka mi řekněte, pane Skalický, komu věřit? No, určitě nespáchal trestný čin, ale samozřejmě vstup do komunistické strany. Policista by měl být nestranný. Ano. Měl by být člen politické strany. To znamená, tím skutečně on porušil policejní zákon. Podmínky pro výkon služby policisty. Ale jaká byla souvislost mezi tím jeho konáním při té tragické události a ukončením toho služebního poměru, jestli to spolu nějak souviselo nebo nesouviselo, neumím říct. Já toho policistu neznám, kdyby se mi ozval, rád se s ním vypiju kafe, ale jestli skutečně ta policie věděla, že jak si je v politické straně, tak možná to byla shoda okolností, že prostě
končila ten služební poměr z tohoto důvodu a samozřejmě on třeba očekával, že se zohlední ten jeho služební výkon na těch událostech toho prosince a nedočkal se. Opravdu o tom nic nevím, ale pochopitelně prostě policajt má být nestranný, to je pravda, jestliže stoupí do komunistické strany, musí počítat s tím, nebo do jakýkoliv jiný strany, jo, do Topola 9, tak samozřejmě musí počítat s nějakou určitou nelibostí, kterou to vyvolá. Otázkou je, zdali stoupil do té strany po tom, co ohlásil, podle jeho slov, teďka mluvím, že opouští řady policie, protože to nemůže vydržet, ještě tam napsal, že takových policistů nespokojených s vedením vůbec přístupu ministerstva vnitra k policii je hodně a napsal tam, že poměrně dost policistů odchází do civilu, protože se to tam nedá vydržet. Tak otázka je, jestli stoupil potom do té strany, anebo ještě jako policista. To je taky otázka, to my to nevíme, že jo? No ne, ještě jako policista. Pozor, když chcete odejít od policie, máte výpovědní dobu. To znamená, jestliže chcete jako čestně odejít, tak si napíšete žádost o ukončení služebního poměru a začne běžet dvouměsíční výpovědní lhůta, kdy si vyřizujete všechny ty věci, kde ten lékařskou prohlídku, jestli jste nějakou nemoc povolání nebo zranění v té službě, abyste potom neříkal, že policie vás připravila o zdraví a podobné věci, odevzdáváte věci a tak dále. A samozřejmě ještě sloužíte. Až do posledního dne musíte sloužit. To znamená, jestliže on se rozhodl, že v průběhu prosince, že odejde od policie, tak on si mohl k 1. lednu, jak de facto by začala běžet výpovědní lhůta, a k poslednímu únoru by teprve skončil. No, ono to tak vypadá, protože se to zveřejnilo až teprve v březnu. Jasně, ale ve chvíli, kdy, jestliže ta policie ten služební poměr ukončovala z důvodu toho, že je členem politické strany, tak pochopitelně on zase byl vázán být apolitický až do konce toho února. Ano, právě. Takže tím pádem říkám, je potřeba se toho najít toho policistu, jestli nás poslouchá, jak se ozve vám do redakce. A budeme rádi. A rozhovor a vyptat se ho, nebo jestli budete dělat rozhovor třeba s paní předsedkyní Konečnou, aby to jako předsedkyně strany mohla vědět, a vyptat se ho na ty okolnosti toho, ale rozhodně prostě on byl policistou, i kdyby se rozhodl skončit v tom prosinci s tím, že nebyl spokojen s vedením, tak stejně do konce února musel sloužit jako policista, kdyby chtěl čestně odejít od policie po výpovědní lhutě. Co se týče té situace u policie, opravdu to není dobré. Řada policistů, co znám, si stěžuje na úroveň vedení policie České republiky, nikoli kolegů, ale vedení. S tím, že samozřejmě ve vedení to šlo poměrně jako s úrovní dolů v posledních těch politických změnách, které tady byly. Navíc řada policistů se začíná obávat změny služebního zákona ve vztahu k příspěvku za službu, to znamená, cítí se nějakým způsobem ohrožení, že by se mohlo sahat na tu výsluhu, kterou pobírají, že by nemusela být po 15 letech, po případě, že by mohla být nižší, stejně tak jako tahle vládnoucí garnitura odrbala důchodce na kost, tak ti policisté samozřejmě to sledují, vidí to, nejsou negramotní. To znamená, ti policisté se obávají, že budou odrbáni stejně, jako byli odrbáni důchodci. A tím pádem vychází z toho, když si to napíšu teď, nebo když si to napíšu včas, tak pochopitelně retroaktivně do toho oni nepůjdou, což já jim většinou říkám, bacha na to, ty jsou schopný všeho. Tak tím pádem jako na tom vydělám, protože se mě ty změny nedotknou. Takže jako ta jaksi nechuť mezi policisty samozřejmě panuje a kampanuje ze dvou důvodů. Jedna věc je nejistota z budoucnosti ohledně legislativy a druhá je věc, že prostě došlo k personálním změnám ve vedení policie na nejrůznějších stupních samozřejmě. Jo? To není věc policejního prezidia nebo jenom policejního prezidia. To je na krajských ředitelstvích a na službách jednotlivých a tak dále, které ty policisti nenesou úplně dobře. Tak máme 20. hodinu, pane Skalický. Dáme si teď 4 hodinky přestávku, pustím nějakou dobrou muziku a my se o tom budeme pokračovat v povídání, ale protože jsem koukal, že tady je poměrně dost otázek, které jste psali v SMS-kách na telefon 731 727 756,
Takže se budeme asi ze začátku hned věnovat těm otázkám, aby byly zodpovězeny. A pokud by zbyl čas, tak bychom potom ještě měli jedno téma, ale to není až tak důležité. Pane Skalický, zůstaňte, prosím. Jo, vlastně vy se musíte vypojit, kvůli té... Já se raději vypnu, ano, a budu šetřit energii. Přesně tak, a já vám ve 8:45 zase zavolám, jo? Velmi děkuji, krásný zbytek večera. Taky. Tak slyšíme se, pane Skalický. Ještě jednou dobrý večer, dámy. Prosím se všem, slyšíme se, velmi dobře. Dobrý večer, ještě jednou. Tak, pane Skalický, jdeme rovnou na otázky, protože tady jich bylo dost, který jste psali na telefon do studia. 731 727 756 a já jdu na první z nich, kterou tady mám, tak ta je, tak ono, tady je spoustu čísel, které mi přišly a to jsou z čísel, které jsou blokované, tak to nevím, co tam je. Dobrý den, když jeden člověk po útoku na mešitu řekl, mají co chtěli, dostal trest natvrdo. Jak to, že se to toleruje Němcové, Pribáňovi a dalším, kteří teroristický útok v Rusku obhajovali, ptá se Pepa z Ostravy. Já upřímně řečeno nevím, jak to obhajovali. Já se snažím nějakým způsobem dodržovat trošku duševní hygienu a dnes na stránky jedinců, jako je Pribáň nebo Němcová, nechodit, ale samozřejmě, když se mi to ke mně donese, nebo když mi to bude pošle, tak si to skutí přečtu, co napsali. Já si pamatuju jeden strašný případ, kdyby vyjadřoval téměř uspokojení nad smrtí toho vojenského uměleckého souboru jistý informátor státní bezpečnosti policí jménem Balec. A to bylo jako vrchol odpornosti samozřejmě. Takže jestliže někdo v současné době schvaluje teroristický útok, dopouští se trestného činu, je potřeba v případě, že by policie nezačala konat sama a nebyli spolu informování, jestliže někdo si přečetl někdo na veřejných sítích nebo na nějakých zprávách, že někdo schvaluje tento trestný čin, je třeba, aby to zadokumentoval, aby to nebylo možné smazat, to znamená udělat si kopii obrazovky, print screen, a na nejbližší státní zastupitelství poslal trestní oznámení, že došlo ke spáchání trestného činu v podobě schvalování teroristického útoku a že žádá, aby za A policie konala, za B, aby byl informován o výsledku vyšetřování, což má právo. Takže poprosím všechny, kteří se setkali s tím, že někdo vyjadřoval uspokojení nad tím, že došlo k teroristickému útoku kdekoliv na světě, Moskvu z toho nevíme je, tak aby to oznámil. Já samozřejmě nejsem příznivcem toho, že za verbální projev je trestní sankce. Já se domnívám, že jestliže někdo chce být takový primitiv a takový kriplíček, že chce schvalovat trestnou činnost, tak jak se na vlastní vrub by to mohl mít možnost dělat s tím, že se samozřejmě společensky zlikviduje. Ale prostě jsem občan České republiky, rozhodně by to nebylo, jak si po mé vůli, že to je trestný čin, ale trestný čin to je. Jsem vázán tím, že teda ty zákony musím dodržovat i já, takže chtějme, aby ty zákony dodržovali všichni stejně. To, že ta naše justice, naše spravedlnost, jak si kulhá a jak si není rovná, to všichni víme, ale na druhou stranu, jestliže těch trestních oznámení se sejde více a jestliže všichni budou chtít informovat o výsledku vyšetřování, tak minimálně si ti pachatelé, kteří mají právě úroveň těch kriplíčků, tak si dají příště alespoň pozor. Pane Skalický, stište prosím trošku mikrofon. Já jsem ho nezvyšoval, nicméně to udělám. Protože to je nějaký hodně takový sudový. Co vy na to teď? Tak, povídejte. Je to v pořádku už? Teďka ano, už to není, takové. Protože já si to tady můžu vytáhnout a ono to potom je přeřvaný. Rozumím, omlouvám se, něco se s tím stalo. Vůbec dneska jsou technické problémy. Už jsem mi rozchodil zdroj, takže už dobím, proto jsem mohl zavolat, ale něco se mi s tím prostě děje. Tak nejste sám, náš kolega ze studia Kalich má podobné problémy s počítačem. Nevím, byla nějaká erupce na slunci, jsem četl, a ta prej měla za
za příčinu, že začalo nějak ta elektronika zlobit, tak já nevím. No, nicméně, čertví. Jo. Čertví. Nechci nikoho podezírat. Ano. Nicméně jdeme dál. Dobrý večer. Na zahraničním videu je vidět dopadnutí těch teroristů a ptají se jich, proč to udělali. Měli prý dostat 50 tisíc rublů. Polovinu už dostali a druhou měli dostat po tom činu. Ucho měl opravdu uříznuté. Oni jsou prý najatí, ti teroristi Ukrajinci, aby vyvolali v Rusku chaos. Píše hezký večer Silvie z Ústí. Já jenom dodám paní Silvie, že oni měli dostat ne 50 tisíc rublů, ale 500 000 rublů s tím, že ten jeden tam hovořil, že polovinu dostal už na kartu, on říkal na kartu, a druhou polovinu to dostali předem a druhou polovinu měli dostat po činu. Ale jednalo se o 500 000 rublů, jsem četl. A slyšel jsem to na tom videu. Takhle. Jestli má uříznutý ucho, já jsem opravdu to řezání ucha nikde neviděl, jakože jsem si dal záležet na hledání. Já taky ne. Tam došlo, že při tom zastavování toho vozidla, to vozidlo se převrátilo a došlo tam ke zranění těch lidí, těch teroristů. Jo? Takže je možný, že nemá uříznutý ucho, ale že má zraněný právě z toho, jak se koulel v tom autě, ale to opravdu nevím. Jinak máte, pane redaktore, pravdu, šlo o 500 tisíc rublů, což přepočtuje něco nad 100 tisíc korun, to znamená naprosto směšná částka. Ano, ano. Svědčí to o úrovni těch lidí a o tom, že se nejedná zřejmě o pouhou nájemnou vraždu, ale že jaksi mají asi i chuť to udělat. To znamená, že s tím souzní, jako s tím trestným činem. Konec konců bylo zveřejněno i video, kdy odcházejí z toho napadeného sálu a říkají, že potrestali nevěřící. Takže, a to zveřejňoval Islámský stát údajně, toto video, to si tam natáčeli oni sami a pravděpodobně ho přes nějaké sítě odeslali. Takže říkám, jako to, že ty důkazy k Ukrajině zatím nejsou, je to pouze vyjádření toho Bortníkova s tím, že já si strašně moc přeju jako občan České republiky, aby v tom ta Ukrajina nebyla, protože říkám, eskalace konfliktu je přímé ohrožení našich životů a samozřejmě ukrajinských životů a ruských životů a vůbec prostě říkáme to od začátku, od toho února, že tu válku je potřeba okamžitě zastavit a víme, proč není zastavena, že jo, konec konců nám to řekl Naftali Bennett a další lidi nám to říkali, proč není zastavena a kdo za to může. Takže doufejme, že prostě se ten Bortníkův výrok nepotvrdí, nebo že se mu nepodaří pro něj sehnat důkazy a zůstane to na tom Islámském státu. Já jsem taky dneska četl o tom, že zase napsala to nějaká česká redaktorka, takže to beru, a nebylo to na mainstreamu, takže to budu s rezervou, ale že prý oni byli členy nějakého toho Islámského státu K, jo, tam to K znamená nějaký tohleto arabský slovo Kordošan, nebo já nevím jak, a že to je nejmilitantnější odnož Islámského státu, takže nevím, jak to bylo, ale zeptám se vás, jestli to náhodou nevíte, já jsem, abych se přiznal, tak jsem si to nezjišťoval, ale byli to Tadžikové, Tadžikistánci. Tadžikistán podle mého je muslimským státem, není? Samozřejmě, je to muslimský stát, přesně. Je to součást toho společenství nezávislých států, toho ekonomického prostoru posovětského. Je tam poměrně mizerná životní úroveň a řada Tádžiků právě pracuje, něco jako u nás pracují Ukrajinci, tak Tádžikové pracují zase v Ruské federaci a nějakým způsobem se snaží prostě živit i svoje rodiny tím výdělkem z Ruska. Takže je to velice smutná věc, samozřejmě to ohrozí i ty Tádžiky, kteří jsou v Ruské federaci na práci, protože samozřejmě bude snaha nějakým způsobem je z té země dostávat. Konec konců posílí to ruské nacionalisty. To jsou ti, kteří byli třeba představováni tím tolik západem vychvalovaným Navalným, že jo, který se vymezoval proti cizincům Ruské federaci. Takže říkám, uvidíme, jaké to bude mít důsledky a jak to bude vyšetřeno. Já hlavně potřebuju jako Čech a já si myslím, všichni bychom potřebovali, aby skutečně v toho ta Ukrajina zamotaná nebyla. Ale vyloučit to neumíme to potvrdit, nevíme.
Já se teda domnívám, abych se přiznal, tak když jsem, tam byl totiž zajímavá věc, to je moje další otázka. Když jsem četl ty výpovědi těch přeživších, protože tady byly zveřejněny někde na nějakém cizím webu, tak oni říkali, že tam vtrhli vousatí muži. Pak když jsem viděl to video z toho zadržení, tak ty vousatí tam nebyli žádní. A pak jsem se dočetl někdy, že si prý měli ty vousy nalepit, aby vypadaly jako džihadisti. Četl se to taky tohleto, že tam měli jít s nalepenýma fousama? Víceméně oni měli jít, na ruských zdrojích jsem nečetl, že jsou vousatí, na ruských zdrojích jsem četl, že byli v uniformách. Ano, že byli ve vojenské výstroji a s vojenskými zbraněmi. Hmm. Ale na druhou stranu otázka, kdo všechno ty vojenské zbraně měl, protože z toho, co zveřejňuje oficiální ruská strana, tak z těch 139 obětí je pouze 40 zastřelených. To znamená, kdyby tam měli v tom nabitém sále 4 lidi automatické zbraně, tak by ten masakr, co se týče těch střelných zranění, byl daleko horší. Otázka, kolik tam bylo těch zbraní, kolik tam padlo rán, jak byli schopni s těma zbraněma nakládat, ale opravdu 40 zastřelených při 4 teroristech, kdyby byli všichni ozbrojeni, tak je to strašně málo. Za prvé, za druhé, oni házeli nějaké ty molotovové koktejly, to tam hořelo. Tím zapálili celou tu budovu. Přesně oni to tak. Rozmístili po celé té budově, aby zamezili úniku, to znamená, aby zatrasili únikové východy a došlo tam i k výbuchu, to znamená, tam šlo o to skutečně vyvolat maximální chaos, aby se ty lidi ušlapali a aby byli prostě nějakým způsobem, pokud možno živo upálení. Prostě neuvěřitelný hnus a říkám, myslím si, že největší chybu, kterou udělali po tom činu, když teda pominu to, že ten čin spáchali, je to, že se okamžitě nezastřelili, protože ta jejich budoucnost bude velmi, velmi chmurná a velmi, velmi zlá a já jim to jenom přeju. Já taky. A za prvé a za druhý, co říkáte na to, že jsem se dočetl, že poslanec ruské dumy zveřejnil video, já jsem to video viděl, že bude iniciovat změnu ústavy Ruské federace, aby se obnovil opět trest smrti pro teroristické útoky a pro závažné zločiny na nezletilých a na dětech. Nevím, on tam říká, že neví, jestli se mu to podaří, ale že se o to bude snažit. Já jsem vždycky tvrdil, že trest smrti není trest, ale pomsta společnosti. Na druhou stranu, tam je sotva zletilý kluk, to znamená okolo 18 let, a pokud dostane do životí, protože v Ruské federaci nejvyšší trest je do životí, no tak ho tam můžou, já nevím, 60 let živit daňoví poplatníci pozůstalí těch, kteří oni zabili. Jak se vidívá ten tady na tu snahu toho ruského poslance? Takhle, já se domnívám, že ten trest smrti, ta hrozba, by existovat měla. Samozřejmě u nás v České republice, když to uzákoníme, tak nás vyhodí z Evropské unie, to znamená, bylo by docela dobře, kdyby nějaká strana si to dala do programu, aby jsme teda konečně se té poroby v tom europrostoru zbavili a z té Evropské unie a aspoň z toho důvodu vyhodili. Co se týče aplikace toho trestu smrti, mám samozřejmě z toho strach, protože samozřejmě ta justice nefunguje, jak má. Nevím, jak funguje v Ruské federaci, kolik je tam odsouzováno nevinných lidí, ale u nás je toho poměrně dost. Takže já bych měl strach z toho, že bude popraven někdo, kdo ten skutek, za který bude odsouzen, nespáchal. Máme velice pochybný případ Kájínka. Máme velice pochybný případ toho, jakoby vraha potom nakonec osvobozeného té kadeřnice, která přežila, jak on se jmenoval. Já nevím, nepamatuju si jméno. Jedno, jo, jeho otec byl pokud vím, lékař, nebo je lékař. Máme řadu dalších případů, máme dokonce lidi, kteří byli odsouzeni, nebo kteří máme souzenou zdravotní sestru za vraždy, potom se to teda samozřejmě neprokázalo a šlo o přirozená úmrtí. Takže je otázka, kolik lidí by bylo popraveno, aniž by ten skutek spáchali.
ať už samozřejmě ten justiční omyl nebo justiční zločin byl spáchán buď nedbalostí policie nebo lumpárnou policie. Jo? Takže říkám, jako určitě by to tam být mělo, aby tam bylo nějaké varování. To varování by mělo být třeba vztahu k recidivě trestného činu vraždy. To znamená, jako zabíjíš jednou, no tak jako už dali jsme ti třeba 20 let, ale když prostě máš problém, tak prostě ti už to nemůže jít, jo, takhle bych to nějak viděl. A samozřejmě museli ty případy by musely být naprosto po důkazní stránce nespochybnitelné, to znamená takové ty věci, jakože se užívaly pachové stopy takzvané, což jaksi na pachové stopy jako soudce bych se zdráhal podepsat domovinu, ale na to se odsuzovali lidi. Jo. Ano, ano, ano. Pak se odsuzovali lidi na jaksi na záznam jejich chůze, jako na fyziognomii jejich chůze. Jo. To taky nevycházelo a byli tam odsouzení nevinní lidé, protože na toto téma se v kriminologii napsala spousta materiálů a mělo to být pomalu jistě jako otisky prstů a potom se zjistilo, že ne, že prostě samozřejmě ta metoda identifikace osoby podle chůze jako ne úplně dobře funguje. Takže říkám, měl bych strach z toho, aby společnost nezavraždila potom sama nějakého nevinného člověka, ale asi tu variantu bych tam dal právě pro ty nespochybnitelné případy, kdy dojde k pohlavnímu zneužití, znásilnění a vraždě dítěte. To je prostě něco, co je mimo naprosto, mimo rámec jako normálního, nějaké sadistické vraždě spojené s nějakým mučením, kdy dojde právě třeba k teroristickému útoku, kdy bude někdy někdo z nenávistí vůči společnosti nebo vůči pohlaví nějakému, vůči ženám nebo vůči mužům, prostě někoho začne zabíjet programově a bude mu ten trestný čin prostě prokázán nad vší pochybnost, prostě bude u toho nějakým způsobem chycen, tak tam by samozřejmě ta možnost asi udělit tento trest měla být, protože je to jakési vyrovnání dluhu společnosti s tím pachatelem, že způsobil neuvěřitelné množství bolesti a neuvěřitelné utrpení a měl by on cítit minimálně to, že se mu to může stát taky a že prostě měl by se aspoň toho bát, aspoň v tom procesu by se toho měl bát, i když mu ten trest nebude uložen, ale všem ta možnost toho uložení trestu samozřejmě by mohla nějakým způsobem prostě působit na toho pachatele, aby jaksi pocítil sám to, co působil. Víte, já mám z toho trestu smrti zase na druhou stranu obavy. Tady u nás v České republice, předtím v Československu, od vzniku Československa, tak a ještě předtím za Rakouska a Uherska, tak jsme tady měli několik případů politických justičních vražd, že byli odsuzováni k trestu smrti lidé za politiku, byli odsouzeni k trestu smrti a potom se třeba ukázalo, že to neudělali. A takže z toho mám jediný strach a proto jsem říkal, že by to bylo pouze, bych to chápal, pouze, co jste vyjmenoval, to znamená za teroristické činy, masové vraždy a násilí proti dětem. Jo, protože vemte si Miladu Horákovou, já si myslím, že tou její popravou si komunistická strana na strašně dlouho velmi ublížila. To samozřejmě, tady případ Milady Horákové, on se k tomu vyjadřoval historik, jak on se jmenuje? Bukvoj. Jan Bukvoj, ano. Jan Berwit Bukvoj. Je to, on je velice proněmecký a řekl bych, je to taková trošku prodloužená ruka německá. Ten jeho výklad historie je samozřejmě příznivý Němcům. Nicméně on ten případ Milady Horákové rozebral velmi detailně a z toho vyplývá, že skutečně teda samozřejmě ona se těch skutků, za které byla žalována, ona se jich opravdu dopustila. A opravdu prostě dopustila se jich proto, že byla zklamána ve své kariéře. Ona čekala, že po smrti Jana Masaryka bude ministryní zahraničí, což se nestalo.
A tak se začala jakoby mstít, jo. Takže celkem ona se připravovala i na vstup do komunistické strany a byla schopná pro tu kariéru udělat všecko. Nicméně nepovedal se jí, tak pochopitelně poté otočila strany, ale i z toho materiálu toho historika Jana Bukuje Bervida, nebo Jana Bervida Bukuje, vyplývá, že spíš měla být psychiatricky léčena, že to nebylo na trestní řízení, ale že to bylo prostě na to jí poskytnout nějakou pomoc. Ale teďka je samozřejmě ten její případ, jak si zase zneužíván, víceméně na druhou stranu, že je to jakási hrdinka odboje, přičemž samozřejmě ve chvíli, kdy někdo chce být za komunistické diktatury jmenován ministrem zahraničí a má k tomu docela rozumnou šanci, tak rozhodně hrdinou, jako hrdinou odboje by ho neviděl. Teda, jako, jo. Takže tykám, ty její motivy pro tu činnost proti České revo, proti tehdejšímu Československu nevyplývaly jaksi z nenávistí vůči režimu, ale z nenávistí vůči tomu, že se jí nepodařilo dosáhnout čeho o co usilovala. To jsem konec konců ten materiál toho historika je k dispozici na internetu. Ano, já jsem ho tam četl taky. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Tak já nevím, ale já tu žiji mezi cizinci. Turci, Afričani, Rusové, Rómové, Rumuni. Oni jsou všichni zdraví jako řípy. Ani korona na ně nelezla, a když tak, to bylo jak lehké nachlazení. Já bych si spíš myslela, že je to výživou. Byla jsem v Praze v Lidlu. Paní Milena je v Německu, žije. A viděla jsem tam tuny přelajkovaných kuřat a přerazítkovaná vajíčka. Nikoho to nezajímá a ty šílené housky, přečte si někdo, co v tom vůbec je? U nás je to jedno, ale nikdo už nevidí a cpou to do chudinek dětí. Otázka. Rusko má teď oficiálně válku a ne už speciální operaci. Ano, to bylo oznámeno. Já vím, že je tam rozdíl v pojištění. Ve válce nemá nikdo šanci něco dostat, když je něco zničeno. Jaké jsou tam ještě za rozdíly? Určitě to není jen rétorika. Děkuji za odpověď, Milena. A dále PS. Ráda bych doporučila pořad na Nově s prezidentem Klausem. Označil české politiky za vraždící. A to je fakt síla. Není můj kamarád, ale líbí se mi, že se nebojí. Píše paní Milena. Tak já děkuji paní Mileně za upozornění. Já jsem samozřejmě Václava Klause sledoval. Doporučuji to všem. Když už jsme u těch doporučení, tak protože u mě známo, že jsem pravicový volič, pravicový občan, tak bych doporučil třeba pořad Napravo, který se dá najít na internetu a který dělá politička, bývalá politička a nyní pravicová občanka Kateřina Dostálová, jestli pamatujete z poslanecké sněmovny, tak tam v posledním Napravo třeba uvádí rozhovor, který proběhl s Cyrilem Svobodou, což je bývalý ministr zahraničí, kterého jsme neměli moc rádi, protože byl ostře protiruský, tak byl za KDU ČSL mimochodem, tak tam uvádí s ním rozhovor a on tam připomíná třeba právě k tomu konfliktu mezi Ruskou federací a Západem, připomíná, že ten aktivismus, těžce páchnoucí aktivismus těch naší vládnoucí garnitury, může být pro nás velmi nebezpečný, protože tady nikdo třeba nesleduje text smlouvy mezi Spojenými státy a Talibanem, kdy Spojené státy jako oni si myslí, že světová velmoc číslo jedna, hybatel planety, uzavírá smlouvu s teroristickou organizací, kterou oni evidovali jako teroristickou organizaci a podepisuje kapitulaci té teroristické organizaci. A prakticky tam nechává úplně všechno na nich. To znamená, že ve chvíli, kdy se to Spojeným státům z nějakého důvodu hodilo, třeba se připravovali na ten konflikt, který je momentálně u nás za humny, tak nejenže hodili na přespalubu i nás a Británii a všechny ty vynucené spojence, které v tom Afghánistánu měli, ale hodili jaksi přespalubu
ty všechny zásady, to znamená, s teroristy se nevyjednává, no tak ne, oni s nima oni před nimi kapitulovali. Ano, ano. A samozřejmě z toho Afganistánu utekli. A Cyril Svoboda to právě na to upozorňuje, že tento aktivismus, ten páchnoucí aktivismus, ten naší vládnoucí garnitury, pakliže dojde k něčemu podobnému v tom západu, v tom konfliktu, který se vede na Ukrajině, za účet Ukrajinců mezi Západem a Ruskou federací, tak pochopitelně tam Česká republika může velmi, velmi tratit, protože pochopitelně to buda nás se samozřejmě na náš názor nikdo ptát nebude. Jo? A může tam dojít k podobnému zavření nějakých dohod, jako došlo mezi Spojenými státy, velmocí číslo 1 podle jejich názoru, a teroristickou organizací, která během hodiny přestala být teroristickou organizací. A my jsme museli ji přestat považovat za teroristickou organizaci, jo? Se to zavázali i nás a tak dále. Ano. A prostě tak to bylo. To znamená, že je potřeba si uvědomit, že stát nemá spojence, stát nemá přátele a spojenecké závazky vždycky plní pouze ten slabší. Jo? Ale ten silnější zvažuje, jestli splní spojenecký závazek nebo ne. Pakliže se mu to hodí, tak ho splní, pakliže se mu to nehodí, tak se na to vykašle, protože je prostě silnější. A tak to prostě je. On to kdysi už prohlásil Henry Kissinger, když řekl... Je velmi nebezpečné být nepřítelem Spojených států, ale je daleko nebezpečnější být jeho přítelem. Přesně tak. Takže je to známý citát. Dobrý večer, pane Skalický. Další otázka. Prosím vás, jak myslíte, že se bude přistupovat po válce k mužům, kteří byli v době války mimo Ukrajinu? Já myslím, že to nebudou mít po návratu do země jednoduché, protože hodně mužů dostalo povolávací rozkaz. Nebude se na ně koukat jako na zběhy, zrádce a podobně? Nebude jim hrozit zabavení majetku? Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Pane Skalický, než budete hovořit, já bych jenom panu Tomášovi chtěl říct, že podle průzkumu z agentury pro veřejné mínění 70% těch válečných uprchlíků z Ukrajiny se nehodlá vrátit zpátky po skončení toho konfliktu na Ukrajinu. A protože tady je většina žen, takže bych si troufnul tvrdit, že se tady mezi těma 70% jedná o 100% těch mužů v braném věku, kteří se tam nechtějí vrátit. To je, já bych odpověděl posluchači jaksi po právní stránce tak, že to závisí na tom, kdo bude v té době na Ukrajině vládnout. Připomínám, už jsem o tom hovořil na, tuším, že předminulé relaci Svobodného rádia. Každý si může najít na internetu vystoupení Alexe Arestoviče, což je bývalý poradce prezidenta Zelenského, který tam vyzývá nebo který dává jaksi myšlenku svojí, pojďme se dohodnout s Ruskem a pojďme za tu válku zažalovat Západ. To je oficiální video tohoto politika, který momentálně je mimo výkonnou funkci, je jakýsi publicista z něj, ale tyhle názor samozřejmě na Ukrajině není ojedinělý. A samozřejmě Ukrajince bude zajímat, jak si za co vlastně bojovali, jo? Protože pochopitelně to jaksi dobytí těch území, i kdyby se jim to podařilo, tak samozřejmě co s těma obyvatelema, který nechtějí být jaksi součástí toho, co na Ukrajině vzniklo po únoru 2014, co znamená potom puči a nechtějí s tím mít nic společného a chtějí si dál mluvit rusky, jak je to maminka učila, jo? Byť byli občané Ukrajiny, tak jestli budou těhle 4 miliony lidí, jestli je vybijou, nebo jestli je někam vysídlej, nebo jestli je, co s nima udělá, jestli je zavřou nějakých lágrů, jo? Tam pochopitelně nastává otázka, kdyby došlo k dobytí těch území, tak co s lidma, kteří s tím nechtějí mít nic společného a kteří jsou rádi, že jsou nyní pod ochranou armády Ruské federace, protože to území není liduprázdný, na tom území jsou vesnice a města a tam žijou konkrétní lidi. Takže to je samozřejmě otázka, kterou
v rámci války Západu proti Ruské federaci o oslabení Ruské federace a zabití co nejvíc Rusů, lhostejno kolik se tomu pře Ukrajinců, to je otázka, kterou si nikdo nepokládá. Jo? Nikdo si nepokládá otázku, jestliže ukrajinská armáda by za nějakých okolností obsadila Krym, co by udělala s těmi obyvatelama Krymu? Co by, jako, jo, jak by s nima měla naložit? Protože oni nechtějí být. Oni se vyjádřili docela jasně. Oni se k tomu staví. Nevidíme na Krymu žádné demonstrace nebo žádné projevy sympatí k Ukrajině, my bychom chtěli být Ukrajinci. Nic takového se tam neděje. Naopak, oni chtěli být Rusy a Rusy jsou. Takže to je jedna věc, jo. Pak máme další věc, která je zrovna tak stejně jako problematická v tom konfliktu Západu a proti Ruské federaci. Ruská federace v tom konfliktu udělala řadu velmi těžkých chyb. To znamená, vůbec k tomu, k té vojenské akci nemělo dojít, protože kdyby řádně fungovala ruská zpravodajská služba, tak věděli, do čeho jdou, mohli řešit ten rok 2014 úplně jinak a já něco všechno. Tam prostě si naběhli do pasti, kterou jim pravděpodobně CIA připravila. A říkám, udělali tam řadu chyb, které vyvrcholily tou ne úplně povedenou nebo úplně nepovedenou, abych byl úplně otevřený, úplně nepovedenou zvláštní vojenskou operací, udělanou s nedostatkem mužů, s nedostatkem techniky, s nedostatkem všeho, nedostatkem opatření. Prostě úplně podle mě, jako nejsem ale vojenský analytik, samozřejmě na to je potřeba se zeptat pana Števce. Zítra tady ale bude. Přesně, ale ze svého jaksi bezpečnostního pohledu vidím, prostě zbabrali, co mohli. A to na mě jaksi vyvolává přesvědčení o tom, že to, že byli Rusové tohle to schopni udělat a tolik toho zbabrat a přesto to museli udělat, tak to jejich rozhodnutí, že ten Ukrajina jako dobité území Západu, které bude sloužit jako nástupní prostor proti Rusku, je pro ně, je u nich tak silné, že oni tu válku nemohou prohrát. To znamená, oni nemohou připustit, aby ta válka dopadla podle představ Západu. Jediný, co dopadne prostě, že tam na té Ukrajině nebude jediný Ukrajinec, protože budou vybiti, budou velké ztráty na ruské straně, protože budou vybiti, ale oni tu válku nemohou prohrát. A mě velmi vyděsil třeba ten reproduktor, ten Rothschildův reproduktor Macron, ano. Který hrozil s intervencí proti Ruské federaci francouzských vojsk. Tady je potřeba si uvědomit, že Ruská federace považuje, nebo Rusové považují Ukrajince za bratry, za Slovany. Navíc jsou vázáni Budapešským memorandem, kdy prostě Ukrajina se vzdala jaderných zbraní. Takže použití jaderných zbraní proti Ukrajině ze strany Ruské federace já považuji za naprosto vyloučené. Za prvé, že Ukrajina není jadernou mocností a za druhé, že je to slovanská bratrská země a rozhodně Rusové o tohle po tohle to nestojí a tomu se za každou cenu budou chtít vyhnout. Ale ve chvíli, kdy dojde ke konfliktu mezi Ruskou federací a jadernou mocností, jako je Francie, tak samozřejmě tam tohle to všechno padá. To je potřeba si uvědomit, že tady skutečně Francie není v situaci, kdyby řekla, a protože chceme útočit na Rusko, tak se vzdáváme všech jaderných zbraní a ničíme je. To neudělala. Tím pádem dojde k prvnímu konfliktu v dějinách, že budou, když nepočítám samozřejmě ty rozmíšky mezi Pákistánem a Indií, ze kterých se stále svět taky velice bojí, takže skutečně dojde k prvnímu konfliktu v dějinách, kdy proti sobě budou stát armády dvou jaderných mocností a to skutečně může přerůst v obrovskou katastrofu, ale obrovskou. Takže jako, a samozřejmě, protože víme, že Macron, krom toho, že to je nějaký sexuální trošku jako deviant, že jo, tak je to skutečně loutka, je to reproduktor na drátkách, tak tyhle ty velice zlověstná rozhodnutí mu někdo píše, že jo.
Takže kam, mám z toho velice špatný pocit z toho, co se děje a co si vůbec ty lidi dovolejí, protože pak kam konflikt dvou jaderných mocností v Evropě opravdu je naprosto mimo jakýkoliv mimo zájem občanů Evropy. Protože by mohl znamenat, že žádní občané Evropy už nebudou. Oni mají totiž Francouzi mají jako v rámci NATO docela velký kontingent v Moldavsku a to je kousek. A on taky, jak on říkal, že pustí tam na Oděsu, protože samozřejmě teď se jedná hodně o Oděsu. Tam jsou proruští partizáni, kteří tam proti Ukrajincům bojují a nechce se toho vzdát Spojené státy, protože tam staví tu válečnou základnu Očakovo. Já vím, ale tady skutečně prostě střet jaderných velmocí bude, znamená otevřenou možnost jaderného konfliktu, protože tu zdrženlivost Ruské federace k použití jaderných zbraní danou Budapešským memorandem, závazky Ruska vůči Ukrajině, byť samozřejmě říká, že to byla jiná Ukrajina, že po půči ta Ukrajina prakticky nepokračovala, že jo, ale furt je to bratrský národ a furt je to národ, který nemá jaderné zbraně, to znamená, jako byl by to útok na slabšího, jo? Na někoho, kdo tuto zbraně nemůže použít, nemůže opětovat, ale říkám, střet jaderných mocností vzájemný, tam už může dojít vždycky k čemukoliv a může tam dojít i nějaké provokaci, prostě k nějakému selhání, vůbec prostě těžko domyslet. Opět teda samozřejmě francouzský volič sám sobě největším nepřítelem, že jo, když připustil, aby ta loutka nějakým způsobem rozhodovala o francouzské politice. Je to pro Francouze extrémně nebezpečné a mohlo by to dopadnout pro Francii velmi, velmi špatně. Otázka je samozřejmě, jak by se v té době zachovalo na to, jestli by víceméně chtělo rozšířit konflikt na celou planetu a zničit život na celé planetě, nebo jestli by tu Francii prostě nechalo schořet, nevím, jo, protože pochopitelně ty ponorky Ruské federace to mají, jako ty rakety z ponorek Ruské federace, to mají do Paříže zatraceně blízko. Ano. A aby potom nevznikl jaksi údolí, to údolí Róny, že aby se nerozšířilo od Rýna až po Marsy. Že? On si totiž myslí, jak jsem někde četl jeho prohlášení, že Rusko musí prohrát v konvenční válce. On totiž nepočítal On totiž nepočítal s použitím jaderných zbraní. Ale já, přesně jak to říkáte vy, ještě k tomu, co si myslím, že proč to Rusko postupuje tak, jak postupuje, protože totiž oni zpočátku mysleli, že se postaví obyvatelstvo na jejich stranu a ono to tak nebylo. No jistě. Jo, takže tam byla ta veliká chyba. Proto ale taky oni dělají všechno možné pro to, aby nebyly velké ztráty na civilním obyvatelstvu. Ale v případě... Přesně tak, se vším souhlasím, ale říkám, problém je, zaprvé teda Macron si nic nemyslí. Macron není tam o toho, aby si cokoliv myslel. Macron je skutečně takový ten repráček, jak jsme znali z rozhlasu po drátě a ty dráty vedou někam k Rothschildovi. Jo? Ano, ano. To je, on prostě, takhle to musíme brát, ale problém je v tom, že samozřejmě ta ruská vojenská doktrína je daná a co se týče porážky Ruska, vzhledem k tomu, jak Rusko v tomto konfliktu postupovalo, tak je jasné, že k ní nedojde. Pakliže by k ní mělo dojít, Rusko sáhne k těm jaderným zbraním, protože nepřipustí tu porážku. A tím je řečeno vše. To znamená, čím dříve ta válka skončí, přesně jak to říkal pan bývalý prezident Klaus, čím dříve ta válka skončí, tím méně krve proteče, ale ta válka stejně neskončí vítězstvím Ukrajiny. A kdyby jsme si odpustili všechno, co chtějí Rusové, a řekli jenom, prostě dejme Ukrajině tolik, aby v konvenční válce obsadila ta území, o která jde, tak co bude dělat Ukrajina s obyvateli, kteří nechtějí být Ukrajinci, protože se nestotožnili s pučem v roce 2014.
tam zabije další, já nevím, 4 miliony, 6 milionů lidí. Ano. Nebo daje do plynu, nebo daje do smrti do koncentráku, udělají nějaký utečenecký tábor, jako je pro Palestince. Já opravdu si nedokážu představit, co by se s těmi lidma vůbec na té Ukrajině mohlo dít. No jedině, že by přešli, protože pan prezident Klaus prohlásil a nějaký novinář, prosím vás, ten se z toho mohl zjevit, idiot, protože Václav Klaus někdy na CNN prohlásil, že nejlepším řešením by bylo tu válku na té Ukrajině kvůli zabíjení Slovanů ukončit a že by to mělo zůstat status quo, to znamená tak, jak to teďka je, no oni se mohli zbláznit, ale ono to stejně tak dopadne, že se ta Ukrajina rozdělí. No ono to jinak nejde, protože nikdo není schopen vrátit čas do půlky února 2014, ano, kdy na Ukrajině vládnul legálně zvolený prezident, kdy víceméně byla respektována při všech chybách Ukrajiny, které měla, byla respektována všechna práva národnostní, ať už někdo mluvil maďarsky, nebo rumunsky, nebo rusky, tak se to respektovalo, ale právě proto tam došlo, že jo, Nulandová a její puč. Došlo tam právě, to byl úmysl víceméně tu Ukrajinu rozvrátit, proto první, co bylo po puči, jazykový zákon. Ano. To znamená, pokud možno naštvat všechny rusky mluvící lidi, přinutit je, aby odešli, čímž pádem se změnil poměr elektorátu a v těch pseudovolbách, ve kterých už nevolili všichni občané Ukrajiny, tam už bylo snadno si dosazovat ty lidičky, které tam teďka jsou, ať už to byl Porošenko jako čokoládový král, anebo ať je to ten komediant, který tam je teď. Už za prachy šlo všecko. Ale ve chvíli, kdyby do voleb zasahovali obyvatelé Krymu a obyvatelé Donbasu, tak by ty volby nemohly dopadat tak, jak dopadají teď. Že? No navíc ještě takový paradox. Teďka já jsem taky četl, že byl vyhozený z té ukrajinského parlamentu jeden poslanec, protože neuměl ukrajinsky, hovořil rusky, což je na Ukrajině dneska zakázané. Jo, tak... No jo, jenomže já když se bavím s Ukrajincema, tak oni se baví rusky mezi sebou. No právě, ano, já to zažil taky na vlastní kůži. Já jsem čekal na ženu a byly tam Ukrajinky, bylo to v letě, bylo tam na lavičce, seděli tam tři Ukrajinky, mladý holky a já ukrajinsky vůbec neumím. A já jsem seděl vedle, takže když jsem nechtěl poslouchat, tak jsem to slyšel, že byli metr ode mě, jo, a bavili se rusky. No jistě. Jo, protože... Když se to umějí, tak je to prostě jejich jazyk. Narodili se přesně maminka. Přesně tak, ano. Jo, prostě ta ukrajinština je tam víceméně uměle vnucovaná. Když jsem byl na Ukrajině někdy na začátku 90. let, byl jsem na západní Ukrajině, všichni tam bavili se normálně rusky, nikdo se tam nebavil ukrajinsky, tu ukrajinštinu tam nikdo neznal. Neznal, ano, přesně. To bylo město Vinica, to bylo 100 km na západ od Kyjeva. Takže prostě je to víceméně, je to póza jakási, že samozřejmě Rus má být jako nepřítel, takže nemůžu mluvit jeho jazykem, ale z těch lidí samozřejmě se to bude dostávat velmi těžko a velmi dlouho. Otázka, jak dlouho to vydrží. A kam? Podstatný je, kdo bude na Ukrajině, kdo bude tu Ukrajinu nějakým způsobem řídit a kam jí povede, jak se povede té Ukrajině prostě nějakým způsobem obnovit svoji nezávislost, čímž nemyslím momentálně ten konflikt s Ruskou federací, ale nezávislost ve vztahu k tomu vazalství vůči Západu. Já si myslím, že se to už nepovede, protože celá Ukrajina už patří západním korporacím. Včetně půdy, fabrik, všechno. Ukrajina je totálně vykradená, ještě víc než Česká republika. Protože my tady máme ještě nějaké státní české lesy, patří nám voda, rybníky, když to na té Ukrajině, to je všechno pryč. Ukrajina je nešťastná. Ukrajinci se berou. Vyhlásí někdo válku? No, nevyhlásí. Jo, tam jde o to, že ti Ukrajinci prostě můžou, říkám, já doporučuji toho Arestoviče. Ty Ukrajinci můžou říct, my jsme kvůli vám ztratili x set tisíc lidí, tak my vám to fakturujeme, ano, a tím pádem to všechno, co tady máte, je naše. To můžou udělat. A ještě nám zaplaťte. Jo? To jak říkám, závisí to skutečně na tom, kdo bude na Ukrajině vládnout, koho se tam podaří třeba dosadit nějakým zpravodajským službám,
Rusko to určitě nebude, tam bude nenávist na tisíc let, že jo, ale do jaký míry se prostě bude etablovat nějaká ta ruská ta ukrajinská politická garnitura a kdo tam zvítězí, kolik jak si těch cizích agentů tam bude působit, jak to bude prolezlý, kdo tam bude nezávislý, ale říkám, může to dopadnout všelijak, může to dopadnout jaksi velmi nedobře pro ten Západ, jo, na té Ukrajině, protože ti mrtví přibývají a ten důvod tam bude chybět, proč přibývali. Protože, říkám, jsou tam dvě věci. Za prvé se to nepovede, nepovede se to vojensky, protože to Ruská federace nepřipustí. A za druhé, kdyby se to povedlo, jakože se to nepovede, tak co s tím budou dělat s tím územím? No. Jo, takový ty banderovský představy, že to budou řešit jako na Volyni, to znamená, že ty lidi vyvraždějí, to jako už dneska jde špatně, že jo? Tak na té Ukrajině jde všechno, pane Skalický. Tam, když jsem slyšel, co říkali byzantští biskupové o tom, co zažívali na té Ukrajině, když byli vyhnáni, protože tam byli řadu let, tak tam je možné všechno. Všechno. Možné všechno, ale lidi mají mobilní telefony stejně jako tady. To je jako to svět to neschroupne. Tam jde o to, že na té Ukrajině samozřejmě oni to provedou nějaký vraždy nebo něco podobného, ale v tom světě nenajdou pochopení. To je, kdyby bylo možné na světě všechno, tak samozřejmě Američani nemuseli utíkat z Afghánistánu. Kdyby bylo možné všechno, tak ty Afgánci prostě vyvraždili, že jo? Technicky na to měli. Ale společensky to prostě teďka nejde. A já se domnívám, že na Ukrajině bude ten samý problém, že prostě společensky nepůjde vyvraždit lidi. Já jsem strašně zvědav, masový vraždy, zabít milion lidí v současné době, prostě je mezi lidmi moc mobilních telefonů. Jsem hrozně zvědav, jak to tam bude pokračovat. Pane Skalický, čas se nám naplnil. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas a přeju vám, ať se vám vaše práce daří, hlavně hodně zdraví a štěstí, protože kdo nemá štěstí, nemá ani zdraví. A takže děkuji moc, že jste si na nás udělal čas. Já děkuji za pozvání, přeju krásný zbytek večera vám i posluchačům a někdy naslyšenou. Zase opět někdy se ozvu. Dobrou noc. Děkuji, dobrou noc. A jenom upozornění, vážení posluchači, zítra se budeme bavit o válce na Ukrajině s dalším odborníkem, tentokrát panem Jaroslavem Števcem, a budeme se bavit o té válce jako takové, o tom, jak to probíhá a jak se to vyvíjí a jak se to asi bude vyvíjet. Zkrátka, zmíníme se i o válce v Gaze a je to vojenský odborník, takže zítra v 19 hodin. Ode mne je to všechno, já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.